Není to tak hrozný jako. Je dokonce i pěkně vidět, žádný opar není, jak byl předevčírem. Viděl jsem Sněžku, jo, tu Ptolou horu v Polsku. No a vzal jsem si dalekohled tentokrát. Akorát teda to je ten velký, jo, takovej ten, jak má strýda, takový ten lovecký. Takže vytáhnout ho nahoru, to je teda fuška, jako jo. Že měl jsem si pořídit takovej ten malej, jak jsem koupil tobě. No, musíš jako na přiblížení, možná, ale moc ne, hele. Akorát on má, jako, on má široký ty, takže on asi dost jako v noci zesvětluje a má takový širší jako zorný pole, jo. Ale tak jako na to rozlídnutí kolem dokola je to celkem jedno, že jo, jako. Akorát je dvakrát lehčí, no. Tak jsem... Říkám, že je lehčí, jako. Ten malej. No, takže vytáhnout ho nahoru nedá takovou fušku. To by musel zaplatit, ne? Takhle si to dělá sám. Nevrtali, že to tam jenom jako šroubovali nějak jako. Taky na dovolenou. Jo. Jo. No, já jsem včera zrovna dožral jednu marmeládu a už mám půlku další sežraný. A já jsem to teda dal do jogurtu, víš, do toho bílého půllitrového.
jo, no. Mám docela hlad. To vraž do vraž to do mražáku a ono se to časem sejde. Tady není někde nějaký Lidl nebo něco, že bych si koupil nějakou baštu, co to tady je? To nevypadá na Lidl. Jo, je tady Lidl. Jo, dobrý, tak já si tady zastavím a koupím si nějakou baštu. No jo. Já se tady stavím na baštu, koupím si něco k jídlu. Že i domů potřebuju chleba, na doma si potřebuju koupit chleba taky. Tak. No nic, hele, tak. Chceš se mnou nakupovat? Jo, no, tak můžeš jít se mnou nakupovat, jestli chceš. Já tě nemusím vypínat.